Dobrý den, díváte se na nový díl našeho pořadu. Stále zůstáváme v tématu kuchyní, ale v tomto díle si budeme vykládat o spotřebičích. Nechci vám ale v tomto díle vykládat o různých vychytávkách, které už v dnešní době různé spotřebiče mají, protože to jsou informace, které si dokážete zjistit buď na internetu, anebo u daných prodejců. V tomto díle vám ale chci říct různé estetické věci a různé rozdíly v typech spotřebičů, abyste věděli, když budete plánovat svoji kuchyň, po jakém spotřebiči sáhnout. Začneme digestořemi. Je velký rozdíl, jak máte digestoř napojenou. Buď máte odtahovou digestoř a ta je tím pádem napojená na potrubí, anebo máte recirkulační digestoř, takzvaně na filtr, která nemusí být připojená nikam. Typově se ale digestoře dělí na komínové, vestavné, výsuvné, integrované do varných desek, stropní a volně stojící. Vestavné digestoře, ty už mají velkou výhodu v tom, že je krásně můžete schovat do horních skříněk. Je tam ale ještě rozdíl, jestli je ta vestavná digestoř výsuvná, anebo je plně integrovaná, anebo i když je plně integrovaná, tak může mít možnost nějakého dodatečného výsuvu. Já osobně mám určitě radši, když je vestavná digestoř plně integrovaná, právě proto, aby vůbec nebyla vidět. Protože když má digestoř výsuvný šuplík a je součástí horní skřínky, tak ten šuplík přece jenom tu horní skřínku trošičku esteticky kazí. Výsuvné digestoře, ty už se používají tam, kde máte buď volně stojící ostrůvek, anebo máte kuchyň třeba do L a v tom konci toho L tvaru kuchyně máte varnou zónu a tudíž tam potřebujete řešit digestoř. Nechcete ale, aby vám digestoř šla ze stropu, a proto je lepší si vybrat právě tuto výsuvnou digestoř. Tady bych vám určitě ale řekla takovej tip, když už tuto digestoř volíte, vyberte si o stejné šířce právě tohoto spotřebiče i varnou desku. Nevypadá úplně dobře, když máte výsuvnou digestoř, dejme tomu v šířce 80 cm a za ní, nebo respektive před ní, dáte varnou desku o šíři třeba klasických 60 cm. Pokud tedy toto řešení chcete, tak hledejte takového výrobce a takové spotřebiče, které se v tomto setu vyrábějí a díky tomu budete mít jednotnou šířku. V dnešní době už se začíná rozšiřovat portfolio různých výrobců, kteří vyrábějí varné desky s integrovanou digestoří, anebo vyrábějí varné desky a integrované digestoře tak, že si můžete tu vaši varnou zónu ve vaší kuchyni různě poskládat. Každopádně ten princip je o tom, že digestoř je buď součástí varné desky, anebo je to jako samostatná komponenta mezi varnými deskami. Stropní digestoře se dělají tak, že musíte lokálně snížit strop tak, abyste do něj dali tu stropní digestoř, aby to právě vypadalo tak, jak to vidíte na tomto obrázku. Z mé zkušenosti je potřeba ten strop snížit až o třeba 30 cm, což není málo. Určitě tento způsob proberte se stavbou, protože se vám lokálně hodně sníží vaše světlá výška budoucí kuchyně. Jako poslední typ je volně stojící digestoř. Tam už se hodně často používá právě digestoř, která je na filtr. Vidíte to už z kontextu toho, jak ty digestoře vypadají. Jsou hezky na lankách, jsou velmi hezky subtilní a můžete ji v podstatě díky tomu dát úplně kamkoliv. A bývá to už v dnešní době taková stylovka, taková vychytávka, která vám obzvláští vaši kuchyň. A u varných zón zůstaneme a řekneme si rovnou něco k varným deskám. Opět je rozdíl, jak je typově varná deska připojená. Buď je volně stojící, anebo je na desce. Typově se varné desky dělí na plynovou, elektrickou, sklokeramickou a indukční. Kdybych vám měla říct nějaké informace k rozdílům těchto různých typů, tak co se týče efektivity času vaření, tak jednoznačně nejrychlejší je plynová a indukční varná deska. Jsou tu tábory, které vždycky budou chtít vařit na plynu a nikdy se toho nevzdají. A naopak je to ten druhý tábor, který by na plynu nikdy vařit nechtěl a chce mít tu svoji varnou desku hladkou a jednoduchou na uklízení. Kdybychom se ale měli podívat na tyto spotřebiče i s ohledem peněz, tak indukční varná deska je určitě to nejdražší řešení. Není to totiž jenom o tom, že si tento spotřebič koupíte, ale k indukční desce budete potřebovat i speciální nádobí. Další taková polemika u varných desek jsou tlačítka anebo dotykové ovládání. Jsou lidi, kteří milují tlačítka a jsou naopak lidi, kteří by to zase nechtěli a ti upřednostňují dotykové ovládání.
U dotykového ovládání jsem občas u různých značek, různých spotřebičů, já osobně zažila, že to ne vždycky 100% fungovalo. Doporučila bych vám tedy, pokud si budete vybírat varnou desku na dotykové ovládání, běžte si to zkusit někam do nějakého showroomu právě daného prodejce. Zkuste si namočit i ruce, zkuste tam prostě to tlačítko zmáčknout víckrát a uvidíte, jak vám ten spotřebič dobře funguje nebo ne. Oproti tomu tlačítko vám bude fungovat vždycky. Co se estetiky týká u sklokeramických a indukčních varných desek, tak je rozdíl, jestli mají desky takzvanou fazetu, anebo je to prostě bez fazety rovné sklo, nebo mají desky nerezové lišty, anebo je taková estetická vychytávka, že se desky zapouští do pracovních desek. Zápustné řešení do pracovní desky vypadá svým způsobem skoro nejlíp. Je to i velmi praktický v tom, že můžete krásně utírat pracovní desku, ve které je právě tato varná deska zapuštěná. Bohužel to ale nejde udělat úplně tak, že vlastně nebudete mít velkou mezeru mezi varnou deskou a pracovní deskou, ve které je právě zapuštěná. Musí tam být takový 3, 4 až 5 mm silikon, aby pnutí té varné desky mělo prostor a nevypadá to úplně vždycky dobře. V podstatě jsem zažila i od určitých kuchyňských studií nedoporučení, že to neradi dávají. Takže toto řešení určitě proberte, buď s truhlářem nebo s kuchyňským studiem, prostě s výrobcem vaší kuchyně. Zkuste se na to jít podívat, jak to skutečně vypadá a podle toho uvidíte, jestli se vám toto řešení líbí nebo ne. A další kritérium tohoto řešení je, že to nedovolí každá pracovní deska, takže bude taky určitě záležet na typu vámi zvolené pracovní desky. Trouby se dělí na volně stojící a vestavné. A typově se rozdělují na elektrické a plynové. U trouby bych vám řekla jeden takový nejdůležitější tip. Když budete vybírat vestavnou troubu a budete ji chtít kombinovat buď s parní troubou nebo s mikrovlnkou, tak si určitě pohlídejte to, aby tyto spotřebiče byly buď v jednom setu, anebo esteticky, aby se k sobě hodily tlačítky a celkovým vzhledem spotřebičů. Taky se už dnes vyrábějí trouby, které jsou kombinované zároveň s mikrovlnnou troubou. Je to super pro ty kuchyně, kde není vůbec místo a kombinovaná trouba s mikrovlnnou troubou vám to místo určitě ušetří. No a když už jsme nakousli mikrovlnné trouby, pojďme si říct něco taky k nim. Je to opět stejné, buď máte volně stojící mikrovlnky, anebo máte vestavné mikrovlnky. Volně stojící mikrovlnka se dává často na pracovní desku anebo do rohových skříní, kde není tak vidět. Každopádně, pokud můžete a nepotřebujete mít mikrovlnku takhle na pracovní desce, tak bych vám určitě doporučila i řešení, že se volně stojící mikrovlnka dá dát někam do skříněk. Pro hodně lidí to může být takové nezvyklé řešení, ale toto řešení vám trošku ušetří peníze, protože vestavná mikrovlnka je určitě dražší než volně stojící. A pokud nepotřebujete otvírat mikrovlnku několikrát denně, tak by vám vůbec nemuselo vadit, že si prvně musíte otevřít dvířka skřínky a pak se dostanete k vaší volně stojící mikrovlnce. Zkuste to zvážit, proberte to s výrobcem nebo dodavatele kuchyni a uvidíte, jestli je toto řešení dobré i pro vás. Když budete volit vestavnou mikrovlnku, tak je to stejný, jako když volíte vestavnou troubu. Pohlídejte určitě to, jak ta vestavná mikrovlnka vypadá, aby se hodila právě k troubě, aby vám ten set hezky k sobě ladil. Pojďme si ale povykládat o řešení, když máte vysoký blok, ve kterém chcete mít vestavnou mikrovlnnou troubu a troubu vedle sebe, nikoliv nad sebou. V momentě, když dáte vestavnou mikrovlnnou troubu vedle vestavné trouby, tak se vám v 90% může stát, že ta mikrovlnná trouba bude nižší na výšku, než je právě trouba. Řešení, které vám esteticky vykompenzuje tento rozdíl, je ohřevní šuplík. No a v tomto tématu rovnou přejdeme i na kávovary, protože když už takhle sestavujete vysoký blok a chcete mít troubu vedle mikrovlnky, tak bývá často i to, že se vedle nich umisťuje vestavný kávovar. Pokud uvažujete o vestavném kávovaru, tak já osobně vám dám tip, běžte se určitě na vestavné kávovary podívat do nějakých showroomů, do nějakých kuchyňských studií, jestli je vůbec kávovar v této formě pro vás hodný, protože není to úplně levné řešení, vypadá to samozřejmě hrozně pěkně, ale ta doba, než vám to za A kafe udělá, musíte i pořád i krát něco doplňovat, dolívat vodu, vsypávat zrnka a tak dále. Není to úplně pro každého a kolikrát se právě stane, že si někdo za docela vysoké peníze koupí vestavný kávovar a pak během 2 měsíců života začne z toho řešení být unavený. Takže
běžte si to zkusit, nechte si tam udělat kafe, povykládejte si o tom řešení, jestli právě pro vás třeba náhodou nebude lepší, když ten kávovar budete mít volně stojící. Když ale i tak chcete vestavný kávovar, tak určitě ho nemusíte umisťovat vedle trouby, ale můžete to udělat stejně, jako když máte vysoký blok s mikrovlnkou a troubou, když třeba mikrovlnku nechcete. Že prostě do nějaké určité pohodlné výšky si dáte vestavný kávovar a místo mikrovlnky už pod ním bude trouba. Pojďme si říct něco taky k lednicím. Je určitě rozdíl, jestli máte volně stojící anebo vestavnou lednici. Typově se však lednice dělí na americká, kombinovaná, monoklimatická a pultová. Z mé dosavadní praxe mi přijde, že jsou dva typy lidí. Buď jsou lidi, kteří chtějí volně stojící lednici a ti velmi často sahají právě po americké lednici, anebo je prostě ta druhá skupina, která upřednostňuje vestavnou lednici. Rozdíl mezi americkou nebo volně stojící a nebo vestavnou lednicí je nejvíc v té estetice a samozřejmě také v kapacitě. Přece jenom vestavná lednice má parametr 60 cm na šířku a ta tam toho prostoru už moc nevydá. Může pracovat jenom s její výškou. Když to volně stojící lednice a nebo americké lednice, ty bývají širší a tím pádem se tam vejde pravděpodobně určitě víc potravin než do vestavné lednice. Pozor ale, běžte se na ten spotřebič, pokud můžete, určitě podívat. Vnímejte, jak jsou všechny lednice řešené uvnitř, protože zažila jsem vestavnou lednici, která je super poskládaná, co se týče různých přihrádek, různých boxíků, anebo naopak je vestavná lednice, která je hodně prázdná a tím pádem těch potravin tam dáte určitě málo. Naopak, jak je argument u amerických lednic, že je větší, že tam je víc prostoru, tak někdy to může být matoucí, protože uvnitř ta lednice nemusí každá být tak prostorná právě pro její vnitřní řešení. Takže pokud můžete, tak se určitě na ty lednice běžte podívat, ať si to hezky srovnáte. Další vychytávkou u amerických lednic bývá možnost ledovače nebo pouštění vody přímo ve dvířkách, což vám žádná vestavná lednice určitě neumožní. Takže pokud toto od lednice chcete, tak jediná ta volba je právě americká lednice. Pokud jste skupina s vestavnou lednicí, tak je už jedno, jestli si vyberete kombinovanou ledničku i s mrazákem, anebo si dáte tu vestavnou lednici i bez mrazáku. To už je na vás. V dnešní době existují i značky, které umožňují takzvané seskládání lednic a mrazáků a různých vinoték, což bývá skvělé a umí to i variantou volně stojící a i variantou vestavby. Nebo když máte prostor na dva vysoké bloky vedle sebe, tak se často taky dělá to, že třeba levá část je jenom vestavná lednice bez mrazáku a pravá část je vestavná lednice kombinovaná s mrazákem. A tím pádem máte vlastně 1,5 ledničky, což je určitě gigantičtější varianta než kolikrát i americká lednice. Takže pokud řešíte kapacitu vašich lednic, běžte se ohledně toho určitě poradit s architektem nebo s nějakým designérem nebo s kuchyňským studiem a nebo s nějakým výrobcem spotřebičů. Nakousli jsme mrazáky, pojďme si tedy říct pár informací také k nim. I u mrazáku platí to, že si ho můžete koupit ve volně stojící formě anebo ve vestavné. U volně stojících mrazáků máte dvě varianty, jaký typ si můžete koupit. Buď si můžete koupit truhlicový anebo šuplíkový. Šuplíkový moc dobře znáte, ten je i u vestavných mrazáků, prostě ho otevřete a uvnitř má šuplíky. Ale truhlicový mrazák je rozdílný v tom, že ho otvíráte ze zhora. U vestavných mrazáků máte několik možností, jak ho dostat vestavnou formou do vaší kuchyně. Buď ho spojíte s kombinovanou lednicí a tím pádem to bude jeden spotřebič, anebo když ho budete chtít mít jako samostatný, tak ho dáte třeba vedle lednice, nebo třeba někam do vysokého bloku, anebo pokud zápasíte s místem, tak se určitě dá sehnat i řešení, že vestavný mrazák bude někde pod úrovní pracovní desky. Občas se setkávám s tím, že mají klienti rodinné domy a mají tam logicky spíšku. Bývá tedy často zvykem, že do kuchyní se dává jenom samostatná vestavná lednice a mrazák se právě volně stojící formou umisťuje do spížek. Jsme v oblasti chlazení, takže pojďme si říct i další spotřebič, a to je vinotéka. Tak jako předešlé spotřebiče, i vinotéka je ve volně stojící formě anebo ve vestavné. U vinotéky hodně záleží, kde ji chcete mít umístěnou. Pokud ji chcete mít umístěnou v kuchyni, tak bych vám určitě doporučila verzi vestavnou víc než volně stojící, protože volně stojící vinotéka už vám bude dělat v kuchyni určitou neplechu, ale zároveň v kuchyni mít nemusíte. Můžete ji mít třeba ve spíšce, nebo někde v garáži, nebo někde v nějakém sklepě.
Kdežto, když už chcete mít vinotéku součástí kuchyně, tak právě vestavná forma vám bude vypadat v té vaší kuchyni moc pěkně. Jsou různé rozměry, jsou různé výšky, různé šířky. Hledejte si takovou vinotéku, kterou potřebujete s ohledem na vaši potřebnou kapacitu a počet lahví. Pěkně vypadá, když je vinotéka vysoká a dává se třeba k vysokému bloku. Hezky to tak tu kuchyň rozsekne. Nebo se často používá menší vestavná vinotéka a ta se umisťuje pod úroveň pracovní desky a dává se do rohu, když jsou kuchyně do útvaru. Protože právě roh bývá u kuchyni komplikovaný a když máte ostrůvkovou, účkovou kuchyň, tak se dává vinotéka ze strany toho vnějšího ostrůvku. Hezky to za A vypadá, za B je to praktický a za C vám to pěkně vyřeší ten plnej roh. Dělá se taky varianta, že je vestavná vinotéka, která ale není vidět. A dělají to takoví výrobci, kteří právě umožňují různé seskládání třeba mrazáků, lednic a je tam i kombinace a možnost použít vestavnou vinotéku. Jak jsme na tom ale s pračkou a sušičkou? Určitě bych vám dala radu, pokud jenom můžete, tak se umístěním pračky nebo sušičky a nebo obou těchto spotřebičů v kuchyni vyhněte. Oba tyto spotřebiče se dělají ve vestavné a nebo volně stojící formě. V případě kuchyní je to ale velký rozdíl. Pokud dáte volně stojící pračku nebo sušičku do kuchyně, budete vždycky muset výšku té pracovní desky určit podle výšky těchto spotřebičů. Zároveň je vždycky uvidíte, protože je nemáte jak zakrýt. Nemůžete je zavřít za dvířka. V momentě, když byste je chtěli zavřít za dvířka a budete mít volně stojící pračku, tak budete mít velký problém s dávkováním. Protože volně stojící pračka není určená k tomu, aby se dala někam do skřínky pod pracovní desku, zároveň se před ní dali dvířka a ta pračka se celkově zavřela. Protože dávkovač má určitou délku a ten se vám nevysune do takové míry dostatečně tak, abyste ho pohodlně naplnili. Na toto je právě lepší vestavná pračka, protože ta je na to určená. Estetický rozdíl v případě těchto variant je docela značný. Když máte vestavnou pračku a vestavnou sušičku, tak díky tomu, že je vestavná, tak ty spotřebiče nevidíte. Nevýhoda ale tohodle řešení je, že pokud jste takový, že třeba po praní a po sušení chcete pračku a sušičku nechat otevřenou, tak vám budou v pohybu bránit právě ty otevřená dvířka. Tudíž to často dělat nebudete a tím pádem ty spotřebiče ne až tak větrají. V momentě, když si vezmete volně stojící pračku a sušičku a nebudete před ně teda dávat dvířka, protože víte, že ideální řešení to není, tak budete vždycky ale v té vaší kuchyni právě tu pračku a sušičku vidět, což taky není žádná paráda. Takže právě ze všech těchto důvodů je lepší, pokud to jenom jde, tak z kuchyně tyto spotřebiče vynechat. Nesmíme zapomenout také na myčky. Myčky můžeme rozdělit do třech forem. Buď jsou myčky stolní, nebo vestavné, anebo volně stojící. Stolní myčky, jak už to vypovídá z toho názvu, prostě umístíte někam na pracovní desku. Volně stojící myčka je opět zase volně stojící spotřebič, dáte si ho někam, kam můžete a kde máte připojenou vodu. Vestavná myčka je řešení asi tak jako nejestetičtější, ta myčka je prostě schovaná a ideálně se umísťuje někde vedle dřezu právě kvůli napojení vody. V případě vestavných myček se tento spotřebič ještě rozděluje tak, že je buď s panelem, anebo bez panelu, takzvaně plně integrovaná. Jak už jistě tušíte, estetičtější varianta je určitě plně integrovaná myčka, právě bez toho panelu, protože to kuchyň nějakým způsobem neruší. Mnozí z vás řeší dilema, že když máte zaplou myčku, tak chcete vědět, kdy ten mycí cyklus se dokončí. A to kolikrát plně integrovaná myčka neumožňuje. Jsou už ale takoví výrobci, kteří promítají formou světýlka na podlahu za A to, že je ta myčka zaplá a za B už tam právě zobrazují ten mycí cyklus. Ti, kterým toto řešení i tak nestačí, tak ti už si pak volí vestavnou myčku s panelem. Dneska už se dělají vychytávky u vestavných myček takové, že jakmile ten mycí cyklus skončí, tak se myčka sama otevře. Co se týká vnitřního řešení myčky, tak tam jsou dva druhy, jak se myčky vyrábí. Buď mají košík na příbory a tím pádem má myčka dva velké šuplíky, anebo má myčka tři šuplíky a ten první je právě na příbory a tím pádem v tom třetím nemáte žádný košík. Jak jistě vidíte, jsme v mycí zóně a v mycí zóně nemůžeme zapomenout také na dřez a na baterie.
Dřezy se dělí na dvě různé formy. Buď máte dřez na desce, anebo máte takzvaný podstavný dřez a ten je právě pod deskou. U dřezu je vcelku hodně podstatné, jakou si zvolíte pracovní desku. Když si volíte dřez na desku, tak tady je úplně jedno, jakou máte pracovní desku, prostě si dřez na tu desku položíte a všechno to hezky funguje. Pak je taková estetická vychytávka, pořád je to dřez na desce, ale třeba v případě nerezových dřezů se dá udělat to, že ten dřez je zarovnaný s pracovní deskou. Vzpomeňte si, je to stejné řešení, jako jsme si říkali u varných desek. V tomto případě už ale musíte zvažovat pracovní desku, protože ne každá vám to umožňuje. Toto kritérium u pracovních desek se vás bude týkat i u dřezů podstavných. Protože určitě vám ne každý materiál a ne každá pracovní deska umožní to, abyste měli podstavný dřez. Abyste chápali, proč je to problém. Podstavný dřez je prostě pod deskou a tím pádem vidíte vnitřní hrany pracovní desky. A právě proto, že se bavíme o dřezu a protože tam budete dennodenně používat vodu, tak toto řešení nelze aplikovat na všechny typy pracovních desek, protože ne všechny typy pracovních desek dokáží být zevnitř ochráněné proti vodě. Typově se dřezy dělí na více skupin. Buď máme třeba nerezový dřez, nebo granitový, tektonický, keramický, anebo je dřez litý, třeba z nějakého koryanu, a tím pádem si ho můžete udělat úplně podle svých vlastních možností, barev a parametrů. Třeba nerez je hrozně pěkný dřez, vypadá to fantasticky, ale je to velmi náročný na údržbu a není to ani moc jakoby praktický třeba na zvuk. Tento materiál dokážete jednoduše poškrábat, což v případě dřezů vás může velmi brzo mrzet a zároveň ne každého baví takový ten zvuk, když třeba umístíte do dřezu hrnec nebo plech nebo prostě různé druhy nádobí. Granitový dřez, ten bych já osobně řekla, že je takový nejpraktičtější, dělá se v různých barvách. Můžete si tím pádem zvolit tu barvu takovou, která se vám bude do vaší kuchyně hodit. Zároveň granit se dá jednoduše obstarávat. Nedělá nějaký zvuky, je takový praktický na, nevím, vařečky, nádobí, které umisťujeme do dřezu. A zároveň se nedá úplně nějak jednoduše zničit. Co se týče tektonického dřezu, tak ten se na první pohled tváří stejně jako ten granitový, ale u tektonického dřezu hrozí možnost poškození, že když byste náhodou třeba sekli nějakým nožem do tektonického dřezu, tak hrozí, že se vám odlomí a tím pádem vy uvidíte jeho vnitřní strukturu. Když bouchnete třeba do granitového dřezu a odloupne se vám kousek, tak celý ten dřez je probarvený v té jedné vybrané barvě. Tektonický dřez je ale v jádru třeba bílý a když máte tektonický černý dřez, tak v momentě, když byste do něho bouchli a odloupli ho, tak byste mohli vidět skrz tu černou povrchovou barvu právě bílou. Keramický dřez, to už jak to vlastně zní z podstaty toho materiálu, je to keramika. Je to hrozně pěkná věc, vydrží to, nemusíte se o něj až tak starat zase tak, jak třeba o granitový nebo tektonický dřez, ale je velmi náchylný na to, že ho můžete poškodit. V momentě, když byste do něho pustili, nedej bože, hrnec, tak vám pravděpodobně hrozí riziko, že ten keramický dřez si rozbijete. Zároveň můžete prostě bouchnout do nějakých hrán, nebo i jenom, že třeba nesete něco těžkého, což se může v kuchyních stát a hrozí vám, že třeba i vnější hrany odloupnete. Lité dřezy jsou oproti keramickým určitě praktičtější, tam by určitě nemělo hrozit to, že by vám dřez měl nějakým způsobem prasknout. V momentě, kdyby náhodou se vám stalo, že byste si dřez nějakým způsobem někde lokálně poškodili, tak, že by tam byla větší jamka, tak u litých dřezů je velká výhoda, že se to dá lokálně zapravit. Hodně lidí pořád řeší velké téma, jakou barvu dřezu si zvolit, jestli bílý nebo černý, anebo třeba jiný. Paradoxně se hrozně moc z nich bojí právě bílé barvy, protože je nepraktická. Opak je ale pravdou. Pokud budete třeba jednou týdně čistit třeba cifem nebo nějakým bělým čističem bílý dřez, tak vám zůstane klidně celý život hezký, čistý a nový. Černé dřezy, ano, můžou mít výhodu, že se o ně nemusíte tak starat, ale když má někdo třeba tvrdou vodu, tak v případě černých granitových dřezů ta voda v dřezu zůstává a bývá to hodně často vidět a zůstávají tam takové fleky.
Zvažte tedy, jakou vodu máte doma vy, jací jste, jestli jste ti, kteří chtějí něco čistit a starat se o to, tak se bílého dřezu vůbec nebojte. A ti, kdo na to chcete, dejme tomu kašlat, ale nemáte tvrdou vodu, tak si určitě můžete zvolit černý dřez. Další kritérium, podle čeho vybírat barvu dřezu, je určitě vůbec styl a barva kuchyně a také to, jakou máte varnou desku. Varné desky se převážně vyrábějí v bílé nebo v černé barvě. A podle toho bych tedy vybírala barvu pro svůj dřez. Když máte černou desku, vzala bych teda černý dřez a když máte naopak bílou, tak bych k ní brala bílý dřez. U všech typů, kromě nerezových dřezů, máte ale možnost vybírat si i z jiných barev, než je jenom černá a bílá. Mrkněte tedy, jaké jsou možnosti. Ke dřezům patří také zákonitě baterie. Pojďme si říct nějaké informace také k ním. Když hledáte baterii do kuchyni, určitě hledejte sousloví kuchyňská baterie. Ano, mohli byste použít i obyčejnou normální baterii, ale přece jenom kuchyňská baterie je určená právě pro kuchyně. A to, proč se to právě takto rozděluje, je to, že kuchyňské baterie bývají vyšší, než jsou klasické třeba stojánkové, které můžete použít do koupelen. Do kuchyně určitě taky nepatří nějaká podomítková baterie. Toto řešení se v kuchyních vůbec nedělá. Typická kuchyňská baterie je tedy páková baterie, která se ještě dělí na typ se spržkou. Někteří výrobci těchto kuchyňských baterií tam mají ještě možnost, že tam je takové tlačítko, kterým si můžete přepínat proud vody. Dále jsou baterie s flexibilním ramenem. Výhoda těchto flexibilních ramen je, že prostě už z toho slova je to znatelné, že si prostě můžete tu baterii vzít a hezky flexibilně si ji posunout nebo polohovat tak, jak potřebujete. Tak jako jsou různé barvy dřezů, tak stejné jsou dnes možnosti mít různé barvy baterií. Možná už jste někdy slyšeli slovo sorter, ale někteří z vás vůbec nevíte, co to slovo znamená. Sorter je koš a je to koš do kuchyně a ten se dává v 99% do dřezové skřínky. Dává se tam proto, protože dřezová skřínka tím, že uvnitř má dřez, tak máte nižší výšku využitelnosti právě ve zbytku prostoru, který je pod dřezem. Provedení sortru je různé, buď ten šuplík je výsuvný, nebo je ta dřezová skřínka otvíravá. Podle toho se právě pak vybírá druh toho sortru. Jsou výrobci, kteří mají různé velikosti daných košů, různé vnitřní provedení. Je to taky s ohledem na šířku dřezové skřínky. Vyberte si tedy to řešení, které vám bude vyhovovat nejvíce. Neprobrali jsme peníze. Přece jenom spotřebiče něco stojí. Když bychom měli sečíst všechny tyto spotřebiče, o kterých si dnes tady vykládáme, tak bych se nebála říct napříč trhem částku 100 000 korun, kterou budete na spotřebiče určitě potřebovat. Vy, kteří přemýšlíte o půjčce, tak společnost Wüstenrot má půjčku pro bydlení, která při době splátek 15 let vychází na měsíční platbu 821 korun. U určitých spotřebičů jsme nakousli pracovní desky. Toto téma nás tedy čeká v příštím díle. Nenechte si ho ujít.